Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. V minulém videu jste mohli vidět, jak jsme startovali Škodovku 120 přes kabely. Autobaterie se nám samozřejmě přes zimu vyšťavila, tak jsme ji vyndali z auta a dali na 24 hodin na nabíječku. Ale ani to nám nepomohlo. Vlastně nastartovali jsme auto, ale když jsme druhý den chtěli auto zase nastartovat, tak už to nešlo. Tak jsme potřebovali narychlo sehnat novou autobaterii, kterou nám poskytla firma bateriečepek.cz. V popisku pod videem máte odkaz na jejich webové stránky. Polepis autobaterie jsme samozřejmě strhli, baterku jsme dali nabít, i když je nová, a teďkon společně zkusíme, jestli ji zvládnu vyměnit. Pro ty, kteří nevědí, tak autobaterie se nachází za zadním sedadlem. Tak já ji teď půjdu odpojit a za chvíli tam zapojíme tu novou. Tak autobaterie je venku a jdeme tam dál tu novou. Tak a teď ji tam půjdu jenom přidělat. Tak autobaterie jsem tam úspěšně dostala, i když mi to moc nešlo. A teď jdeme zkusit, jestli to funguje. Tak jsem ráda, že to chytlo, protože hned zítra ráno jedeme s Máňou pro nějaké díly a možná budeme mít i nějaké na prodej, takže určitě se koukejte dál.